Sponzorem pořadu je Toyota, hrdý partner českého olympijského týmu. Kardio nebo váhy? Kardio. Váhy. Míchaná vajíčka nebo vajíčka natvrdo? Míchaná vajíčka. Kočka nebo pes? Psi. Nejoblíbenější příchuť zmrzliny? Vanilková. Ne, citronová. Citronová, to mám rád. Jak vypadáš, když tancuješ? Divně. Netancuju. Popiš se třemi slovy. Vysoké, sportovní. Stačí dvě? Stop, stop, stop. Tohle video, tady klidně dokoukej. Ale příště se vidíme na Czech Team TV. Za co bys jel na karneval? Za holku. Nejoblíbenější kus oblečení? Kraťasy. Jaká je tvoje přezdívka? Krpoš. Co je úspěch? Když splním své očekávání. Napsat zprávu nebo zavolat? Zavolám. Zima nebo léto? Léto. Kam na první rande? Já to už si nepamatuju. Espresso nebo cappuccino? Espresso. Kečup nebo hořčice? To asi na stejno. Co speciálního si vezmeš na olympiádu? Nemám talismana, ale před rejem jsem dostal takového speciálního panáčka, který má přinášet štěstí. A měl jsem ho jenom v Riu, tak ho možná vezmu i do Tokia. Nejsympatičtější letní sportovec nebo sportovkyně? Hele, všichni sportovci jsou fajn. Těžko říct. Vana nebo sprcha? Jo, asi sprcha, ale vana taky není špatná. První věc, co uděláš po olympiádě? Hrozně si odpočnu. Chci tak měsíc nic nedělat. Tak to jsem zdravý. Sponzorem pořadu je Toyota, hrdý partner českého olympijského týmu. Veškerý videa najdeš na Czech Team TV.